Že mám se pít ale zemi čičinku. No. A to je mýko. Tam tak, jdeme, kde by teklo mýko. Tam bude téct. To, když se nabiješ, tam bude téct mýko. A počkej, ty chceš, nebo ne? To by tam nemělo cenu jíst. Tak ty chceš. Tak to má cenu jíst. Jíst. Tak pojď, tam není. Musím furt držet. Maria. To na mě sbírou vždycky čuránky. A vy. Dneska mám čuravý den. Ze štěňáka, mabičku.